Ale ještě předtím, než začne tohle nedupaný videjko, hoď sem odběr, protože více než 60% z vás nemá odběr, což je naprostá obrovská velká škoda a mě to boostne u srdíčka, takže let's go, dej odběr a my jdem na videjko. Let's go! Ahoj, já jsem Michelle a vítám tě zpátky u mýho videjka na mém kanále. Zpátky u videjka, zpátky na kanále u mýho videjka. Dneska to bude vlogísek, ve kterém ti ukážu pár zajímavých věcí a vezmu tě na jedno special místo tady v Praze, co ti doporučuji rozhodně navštívit, třeba na nějaký randíčko nebo něco, co to mám probohat na hlavě. Každopádně, jestli slyšíte hluk, tak se omlouvám, ale nedá se tady žít bez otevřeného okna. Každopádně, kdo zná tohle, napište mi to do komentářů, kdo to zná a jestli to pamatujete, tak mi napište, jaká byla vaše oblíbená příchuť. A já jsem si to dovezla minulý rok z Madridu a strašně na to mám strašnou chuť, už to tady mám nějakých půl roku, ale má to nějaký dva roky, to má jako jo, nebojte se. A věřím, že tohle léto to padne a strašně se na to těším. Na to se fakt strašně těším, takže kdo to zná, napište mi to do komentářů a napište mi vaši oblíbenou příchuť. A jestli víte, kde to tady v Česku sehnat, tak mi to tam taky napište, protože za tohle platím zlatem. Každopádně, než vyrazíme, tak mám tady celkem nepořádek a chtěla bych to uklidit, abych se vrátila do uklízeného, takže let's go to uklidit a pak vyrazíme. Hrozný a v tomhle bydlím, to je šílený, takže beru vás na tramvaj, půjdem do palátka si něco pokoupit a pak vás vezmu na jedno skvělý místo, který je právě kousek od toho palátka, takže vůbec se vám to bude líbit a pokračujeme ve vlogísku. Já už jsem úplně vyšla ze cviku s brýlema, už na to nejsem zvyklá, takže sorry, momentálně jsem kousek od palátka, tady je kotva vlastně. A jdu podle navigace, je to nějakých 6 minut chůze pěšo. Bude tam na mě čekat Berunka, moje kamarádka. A jdeme na místo, které vypadá takhle. Na tom TikToku to vypadá nádherně, takže takže jsem zvědavá, jestli to tam bude i tak vypadat ve skutečnosti. Všechno zrecenzujeme, na všechno se podíváme. A myslím si, že to bude stát za to, takže let's go. Normálně mi už přestává jako vadit točit mezi lidma, i když je to takový, jakože furt se na tebe lidi koukají, ale je to mnohem lepší, než to bylo. Takže já jdu a za chvilku jsme tam. Nejlepší je, že tady, jak se to točí, tak je oko a já ho vidím úplně reálně jako oko a vy ho vidíte na tom videu, tak je celkem zajímavý a mega se těším, až tam půjdu. Dozadu a do víta. Už tohle mě děsí. No. Dolovíčíme. To mi připomíná takový ten horror, escape room, tam takhle utíkali z výtahu. Wow, počkej. Tak toto je nejvíc.
Já vím, že mě vůbec nevidíte, ale... To je nejvíc cool. Wow. Ty bláho. Tak to je... Brr. Já vím, že tady narazím do čuní někde tak. Ještě jsem ráda, že jdeš první. Já se bojím, mámo. Už nám jede kočička. Tady no, já tě vidím. Ahoj. No je. Vůbec neutekl den od toho, co jsem s Verčou seděla v kavárně tady naposledy, takže... Naplnilo se mi uložiště v telefonu a pak už jsem nemohla natočit ani nic, takže vám to dotáčím teďka v práci další den. Půjdu se kouknout ještě na Pokešiho mat, který by měl být tady v Nových Butovicích, kde pracuju, takže se na to ještě společně půjdu podívat, co mě bylo výzku. Uvidíme, jak to vypadá a kdybyste chtěli, tak vám z toho natočím potom samostatné videjko. A tak, já doufám, že se vám ta prohlídka toho Lumia líbila, že tam určitě zajdete, napište mi dolů do komentářů, jestli se tam budete podívat, nebo jestli jste tam už byli. To mě fakt zajímá. No a já teďka dopracuju tady svoji práci, ukážu vám to tak nějak jako vypadá a půjdem se podívat na ten mat, takže let's go! Tak už jsem v tom obchoďáku, našla jsem automat na trávu, tamhle je automat na sladkosti, jakože na takový ty lepší americký, já vám to ukážu. Ale za boha nemůžu najít automat na ty Pokémony, takže ještě to tady pohledám, ale... Děkuju. Good. Ale nevím, kde to je, takže budu to tady pohledat, ale jsem už celkem dead, takže uvidíme. Mám ho, pane bože, mám ho. Nice. Tak juknem se tady, co tady jako mají. Wow, tak tohle je moc. Takže kdybyste někdy v budoucnu chtěli video z toho automatu, který mi teď slouží jako držák na telefon, tak by určitě dejte dolů do komentářů vědět. No a když tady bude 1000 lajků, natočím z toho nějaký video, že se bylo sem, že jsem si ty japonský jsou skvělý, takže dejte mi vědět a musím se vám loučit, mějte se krásně, tady to vlastně a čau.